Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u 38. UserHunters Story, konkrétně ze serveru Ice of Ice Online, jak chcete, je to čistě na vás a jsme u 38. dílu, a to už jste slyšeli na začátku dílu. A já teda mám tady unread mail, se koukneme, třeba to bude zase nějaká blbost, nevím, uvidíme, co to bude. A máme tady dva maily, takové. Což teda mě docela překvapilo, protože jsem myslel, že teda já se teda s promenutím vymažu, protože to je ten od toho Rydera. A přečtem si ty maily. A píše mě hráč Zlomíra, doufám, že to čtu správně, Zlomíra. A přečtu to nahlas. Zdravím tě, jsem rád, že jsi se přemohl a načerpal psychickou sílu ke čtení tohoto dopisu. Teď vyjádřit svoji podporu psychicky a chtěl jsem tě poprosit, abys tady točil dál. A už se netlop na svého pejska. Takže hodně failů a ten frap se podá. Uvidíme se možná na 78. levelu. Tak jo, děkuju moc. Teda jsem ráda, takže asi očividně to bude holka. Takže to mě teda dost překvapilo, že mě teda sleduje někdo, kdo je opačného pohlaví než já. Samozřejmě já ti děkuju hrozně moc, tohle si nechám takový pěkný dopis. A určitě se uvidíme na dalších levelech. Já teda rozhodně chci natáčet dál a... Ale jde to hrozně pomalu, protože já často nemám čas na natáčení, nebo prostě jsou v tom i jiné věci. Takže prostě to jde hrozně pomalu vlastně a hrozně dlouho už natáčím. Mám teprve 40 level, protože jsem začal někdy v říjnu minulého roku a teď je září tohoto roku, takže natáčím asi 11 měsíců s pauzama a mám level 40, takže jako nevím, doufám, že se teda někdy uvidíme na tým vyšším levelu. A to s tím pejskem, no to jo. To je pravda, protože já ho nezlobím, on zlobí mě, takže kdyby já se někoho zajímalo, tak prostě on zlobí mě, ne já jeho. Tady máme ten dopis a určitě budu točit dál, jo, takže jo. A pak tady máme další dopis od hráče Suez. Snad to využiješ, Fidox. Díky moc, 50 gólů, fakt paráda. A rozhodně se mi to hodí, protože jsem vlastně teďka momentálně neměl goldy, hlavně na tyhle postavě si nechci posílat, když jsem si doteď posílal, ale rozhodně děkuji hráči Suez za pěkný dárek, díky moc. A tady si necháme tohleto a tady od Zlomíry si necháme taky dopis, takže jo, obou vám hrozně moc díky. Čekej, delete jo, delete by mi to tady nedělal, bordel, mám kopii jo. Takže jo, obou vám hrozně moc děkuji, jak se si všimli, zapínám stopky a musím se na to vrhnout. Jsem teda rád, že mě přišla ta pošta, protože to jsem očividně osobně nečekal. Jsem myslel, že teď jsou spíš fanoušci takový jako línější, že moc nekoukají, ale očividně jo, takže za to fakt díky. A my se teda povalíme, Povalíme expit dál, chci expit ve Feralasu teda, protože to tady vidíte, ale ten je teda, když se kouknete na mapku, nebo koukneme všichni, tak je to level 35 až 40, což je jakože už pro nás low, takže jako půjdeme asi někam jinam, budeme tady expit fakt chviličku, jenom tenhle díl příští, už bych se vydal jinam, tak bych byl rád, kdybyste mi teda napsali třeba, kam byste chtěli, ale je to čistě nás, nemusíte, já se když tak rozhodnu klidně sám, jim je to jedno. Ale teď se teda koukám, že nevím, kam by se dalo jít expit. A tak nějak... No. Hele, já to čeknu a uvidíme... Uvidíme, jak teda se rozhodnu, protože 445, kde se to expit? Já vůbec teď nemám tušení. Vulto Alpha... Já teď vůbec nemám tušení. Čekaj, co to je? Jo, minulý díl jsme si předsedali ty krásné talenty, no jo, to jsou tady ty super talenty. Počká, to ne, mám začínat iMatchotem. iMatchote, pojď. A seš dole. No hele, to je jedno, to není teď to, co jsem chtěl říct, já jsem se chtěl... Ty, já jsem úplně blbej, ne? No asi fakt, že jo? Protože já vůbec nevím, kde se XP 40 až 45. Ale když tak mě to napište, já to teďko nebudu nějak extra řešit a zase mě šumí mikrák do prč... Tohle teda už... Ty fakt úplně... Má... Ty ale já teďko vážně nevím... Kde se XP? No to je jedno, ale ono to nemá co řešit, protože tady budu akorát celý díl říkat, že nevím jako...
kde se to XP, ale vážně, ty jo, vážně teď si nejsou vůbec jistý. Protože, počkat, já vím, já vím, já vím, já vím. To se XP, umři. To se XP, myslím si, že jak jsou takový ty země, kde je hodně undeadů. Tuším. Takový ty, počkejte, hele, mě to prostě nedá, se musím kouknout, jo. Feroz. Počkat, ne. Jo. Eastern Plague. Nevím prostě, jak se to říká, tahle ta oblast, vidíte tady na mapě. Eastern Plaguelands, nebo jak se to říká, Plagelands, nevím. A... Jo. Tak se to říká. Já jsem úplně mimo, ale sorry, já se omlouvám, ale já jsem úplně nějak mimo. Je to tím, že jsem Vovko dlouho nehrál, už zase to lamím, vůbec to neumím. Čeká, co se dává na té? Jo, je to F1. Hezky, já si pamatuju, Bint, F1. Tak a co s váma chci dneska řešit? Je to, že nevím, jestli jste viděli, ale bylo tady takový, no, na kanále bylo takové PvP video, kde jsem se snažil o nějak něco s Rogunou dělat. Snažil jsem se tam o nějaký PvP, pár lidí teda, dal jsem to na takovou stránku na Faceu. A asi tam, asi zřejmě o tom, teď se o tom dozvědělo tolik lidí, protože to mělo poměrně hodně zhlédnutí, poměrně hodně aj lajků, na moje poměry určitě dost, takže za to fakt taky díky moc, ale hodně lidí to tam hejtovalo, že to jako moc to PvP neumím a tak. A já jsem tam všem prostě jak vůl... Co to je? Já jsem tam jak vůl všem odpovídal, ale teď vám to také... Vás to zajímá, můžu říct přesně jako jak to mělo být, o co v tom videu šlo, proč jsem to video dělal, bylo to z důvodu, že to bylo čistě for fun, jak jsem tam již 30krát říkal, psal jsem to tam pak aj anglicky, nevím teda jestli umíte anglicky, ale já myslím, že asi snad jo. A šlo o to, že teda taky nemůžu nějaký extra anglicky, jo. Ale šlo o to, že jsem tam vlastně psal, že to bylo čistě for fun video. A čistě for fun znamená opravdu for fun. A ať se v tom nehledá nějaký extra skill. Protože v tom žádný skill bait ani jako neměl, jo, ale... Ty vole, co to bylo? Oh, co to je? Ježíš, já jsem lama. To video šlo tam o to, že prostě mně se líbí, jak ty roguny na těchto těch levelech, je s nima taková sranda, jo, že když se na to kouknete, tak to ono je strašně OP ty roguny. Já jsem tím videem chtěl jakože ukázat, že ty roguny jsou opravdu OP. A myslím si, že jste to v tom videu mohli aj vidět, pokud jste to teda viděli, jestli ne, tak se na to klidně koukněte, je to na mém kanále, je to PvP Movie 1, jedna teda, abych teda mluvil anglicky, když už tady machruju, ale hlavně šlo o to, že v tom videu bylo to čistě for fun a mělo to být takový PvP for fun, takže kdo to prostě kritizoval, že to bylo jako o ničem, tak to je úplná kravina. Protože sice po ničem to mohlo být, ano, nepoužívám nějaký extra bindy, nemám extra addony, ale prostě šlo o to, že jsem si to chtěl jen ze srandy zkusit zahrát, protože prostě se mně ty roguny tak nějak jako líbí, nebo ne líbí, spíš se mně líbí, jak jsou OP. Tak jsem si to ze srandy zkusil, protože já osobně nejsem zvyklý si také někoho dávat na pár run. Tak se mně to jako líbilo, ale jsem rád, že teda hodně z fanoušků mě tam podpořilo. Že jako for fun je prostě for fun, ale někdo tomu nerozumí, že říká for fun, že to není for fun, ale já nevím, jako. Jsem teda rád, že jste mi tam pár vás podpořili, ale většina teda fanoušků to podpořila, spíš ostatní lidi. Těm se to spíš nelíbilo. Ale jako jak říkám, mně je to jedno. Těm se to líbilo, tak vám díky a těm se to nelíbilo, tak prostě haters gonna hate, že jo, jako. Ale šlo prostě jenom o to for fun. Nebylo to o skillu, protože vím, že to moc neumím. Ale bylo to jen tak for fun a nevím, jak ty lidi se mají teda jinak PvP naučit, když prostě jim všichni jako říkají, jak to hrajou na hovno. Jako jo, chápu třeba rady, co mě lidi prostě poradili, jo, dělej tohle a tohle, tak to jako, ty vole, co to je? Tak to jako jo, ale prostě, ale jedno, ale nemá to cenu řešit. Já myslím, že o tom teda mluvím tady dost, takže furt mluvím o tom stejným. No, tak nějak jako... nevím, no.
Nevím, no, přišlo mi to takový trošku určitý smyslu zbytečný. Pak jsme tam teda Hunter zastal, což mu teda děkuju, protože jako já jsem teda už na to kašlal, bylo mě to jedno. Tak jsem to prostě všechno ignoroval, on se mi tam jako zastal trošku. Já nejsem takový ten moc konfliktní člověk, takže já spíš prostě to nechám, nebo ne, nechám bejt, jo, ale jako prostě. Ty vole, co to je? Mě to zlaguje normálně. Já prostě ne, že bych to nechával bejt, ale tak nějak jsem to neměl náladu to řešit a chtěl jsem odpovědět až pak. Ale že on si mezi tím se tam koukal, jak on se tam mě zastal, trošku se tam pohádal s někým, jako. No, nemá cenu to řešit, já mu teda ještě chci jednou poděkovat, že se mě zastal a určitě bych se ho taky zastal, protože jako nejde o to zastát se někoho nebo tak, ale jde o to, že si myslím, že ten člověk psal zbytečně jako sprostě a takhle. A myslím, že to fakt bylo prostě zbytečný, jako nevím. Nevím, no. Nemá cenu to už asi moc řešit. Co se z toho stalo. Já vám teda děkuju všem, kterým se to líbilo. A určitě chci udělat i jiný PvP, teda chtěl jsem na ofík. A to jsem aj říkal v nějakém tom videjku už, ale problém je v tom, že jako teďko na to nemám. Takže kdyby to bylo, tak jedině až tak za pár měsíců nebo tak. Až tak někdy po Vánocích, nebo nevím, uvidíme prostě jak to bude, protože teď si musím šetřit na nový kompl, na kterým chci teda pařit lovko. Chci nějaké trošku herní a potřebuji se na to trošku něco našetřit, takže ten kompl, tento vovko ofík bude asi potom, ale celý většina z vás, fanoušku, jste právě odsuť, což se mně líbí, že vlastně je to fričko, nikoho jako do ničeho nenutím, že jo. Tyjo, to je sranda, to se dal jen castit steady shot, to je pedel. Nikoho z vás prostě nenutím, abyste hráli, že jo, na ofíku, takže můžete si říkat, já vás ani neutím, samozřejmě tady do toho fríčka, jo, ale. Tyjo. Hele, pustý. Zkusíme dneska BGčku, kdyby se nahoru ušlo. To se asi nepůjde, ale to je jedno. Já nechci zase dělat díly dlouhý, ale jako říkám, že tady je dobrý na fríčku, že kdokoliv chcete. Já třeba dřív, když jsem byl mladší, tak jsem sledoval určitý let's playery. A když hráli na fríčku, tak jsem se tam prostě schválně vždycky zavřel postavu stejnou rasu jako on a tak. A chtěl jsem s ní chodit dungy a tak, stejně nikdy z toho to nedopadlo, ale prostě mě to bavilo. A když to nebyly, máme level 41, I když mě to nebavilo, teda bavilo, co to kecám, no tak expení, to mě tak nějak extra nebaví skoro nikdy, no to je fakt. Ale jako, prostě, koukal jsem na určitý let's playery a pak jsem chtěl prostě hrát hrozně moc s nima, ale nikdy se tomu z něj nedošlo, ale nebojte se, jestli chcete hrát se mnou, tak určitě k tomu může dojít, já můžu s váma pokecat, to nemám moc rád, spíš jenom takhle ve hře normálně, protože kdyby pak kecal s každým, tak každý se mu bude chtít kecat a já to opravdu čas nemám. Ne, že bych nechtěl, ale prostě na to není čas. Hlavně byste pak chtěli se mnou kecat všichni. A pak by prostě to bylo, že úplně jsem rád, že, že s Hunterem jsme teda natáčeli, ale bohužel se stala taková nemilá věc jemu, já to teda tady nechci říkat úplně osobně, ale teda úplně prostě nějak tak. Ale stala se taková blbá věc a tak jsme spolu nemohli dlouho natáčet. Za prvý, že jsme nikdo z nás neměl čas. A kvůli ty věci, já to tady nechci říkat, bo mám to, když tak pak řekne ve svém videu. To je kdy zkoukněte. A vlastně ono to nemělo cenu prostě, nebo spíš nemělo cenu. Ani jsme jako nenatáčeli, jo, protože on nemohl, ani já jsme nemohli. A teďkon ani do budoucna si myslím, že to nepůjde, jo, protože má něco s bovkem a nevím co. Ale prostě to, když tak byste pak uviděli, takže kdo se koukáte a nevíte, proč série není, tak to není zvůr, že byste se na to vykašlali, to prostě absolutně ne. To já naopak nemám rád, to už asi znáte, když mám Hunter Story, nemám rád vykašlat se na nějakou sérii, když už tak už natočit, dotočit, nebo třeba udělat jinak, obnovit. Ale ne, prostě se na ní vykašla, to já nemám rád, ale teda teď zase už narážím na tankovou výpravu, což taky dlouho nebylo video, ale tam je to zase z důvodu, protože mě to na tom Twinu až tak extra nebaví jako tady, protože tam nemám tolik postav.
Ale určitě nějaký video se dočkáte, já teda mám přetočený, ale má 44 minut, že nevím, jestli vůbec se na to YouTube kom dával, protože je to hrozně dlouhý. Hele, co to je? Beast Moisek. Co to je za quest? No, tak když jsme tady, tak už bychom si ho mohli splnit, ale já nevím, co mám dělat. Akorát bych zašel PvP, neboli PvP, nebo PvP, to je úplně jedno. A teda teďko nevím vůbec, jestli bude tam nahraný zvuk můj, jo, takže když tak jsem se tady kecal do teď pro sebe. No to je jedno lidi, hele. Já jako nechci mít díly extra dlouhý, takže povalíme už domů. Teda domů ne, vy jste a možná doma, nebo nevím kde jste, ale povalíme do Camp Mojache, nebo Mojače, nebo co, nevím jak se to čte, mi to úplně jedno. Počkejte, mám splněný ten quest už? Počkat, počkat. Aha! Co to bylo? Bože, to moje vovko. Takže povalíme už zase to mod, mod. Už je toho na mě dost, prostě, ano. Víte co, škola, to prostě není nic pro mě. Tak pojď ty. Počkat. What the fuck? Aha, já jsem blbej, no to je jedno. Povolíme teda už, protože máme hodně minut, ale ještě samozřejmě mezi tím půjdeme do vesničky. Hele, máme tady talenty, tak co si dáme, co je podle vás dobrý? Bombardment. Defocus, tak tohle úplně k hovnu, zase když je ten kobržový se. Taky k ničemu, no možná to bude dobrý, ale já na to kašlu. New market, tak je tam storáfu. Cože? Si radši dáme tohle. Ne, sorry, já tomu fakt nerozumím, se to nechce překládat, se to pak přeložím v klidu, až budu. Až samozřejmě v dalším let's play, protože jako nebudu přece cokoliv dělat s tímhle Hunterem mimo kameru. No to jsou jiný série. Ty jo, ale fakt, že tady už nejsou žádný ty kokoti. Já tady jeden. Pojď sem. Pocem. Ale ofík bych si rád zahrál, protože asi chci zahrát PvP na ofíku, to může být prdelek svině. A ještě k tomu Warlords of Draenor, tyjo, to musí být epický datarisk a to se vážně těším jako. A vážně se ho chci zahrát, takže jako. Jako já vím, že mě prostě teďkom panda momentálně vyjde na asi. Ty vole, co to je? Panda mě vyjde se všema datadiskama plus. Jak panda se všema datadiskama? Já zase melu úplně hovno. Bovko se všema datadiskama, včetně pandy, vás vyjde asi na 6-7 stovek, když si koupíte jenom klíče. Levně na netu se to dá zehnat. Ale já jsem chtěl teda krabice, když už teda vovko, tak ať aspoň to mám vystavený doma, můžu se na to každý den dívat, tak je to pěkný. Ježíš, co zase chceš ty po mně? Zabij ho. Tak. A takže jsem chtěl krabice, takže to už je trošičku dražší, ale ne o moc, ale obchod, přes který jsem to chtěl, tak to najednou. Měl Battle Chest za 250 a ty to měl za 400. Ale jako i tak bych si to nekupoval, protože teď fakt šetřím a až budou peníze, tak nebojte, ale samozřejmě chci natáčet dál i tady, protože ono to katakazy mi tady myslím si, že na dost slušný úrovni, protože jako docela dobrý, no. A ten komp, to bude super, protože chci dělat live streaming. A pak ještě, až budu na vysokou, což už nebude úplně za dlouho. No jako, nevím teda, jestli vůbec na jako půjdu, ale jde o to, že jsem si chtěl jakože koupit spíš noťas, abych pak nemusel kupovat zase noťas za pár let. Ale uvidíme, jak to bude, protože jako na noťas nikde nebudete mít takový parametry jako ten komp, no. Komp, co jsem chtěl, tak jako takový nějaký herní, aby to fakt zvládalo ty livestreamy, to je hlavní, co já chci. A pak, aby to v pohodě zvládalo vovko a takhle, no. Takže tak, no. Takže uvidíme, jak to bude, no. Já v každém díle vždycky říkám jiný názor, tak aspoň pak si to někde můžete sepsat a udělat si ze mě prdel. A můžete mi to pak někde napsat. Tak, cože, to jsem se tam
tak dlouho prcal s tak málo questama. Počkej, ne. Ne. Že si něco myslím a ono to tak bude. Jo, aha, ono se to odezdává všechno úplně někde jinde. No to je jedno, hele. Já myslím, že díl stačil, že to je tak akorát. Ještě jednou díky moc za dopisy hráčům. Hráči Suez, nebo Suez, Suez. A Zlomíra. Hrozně díky moc. Určitě jsem za to rád, tak kdo jiný byste mi chtěl napsat, tak mi taky můžete napsat, že úplně jsem za to rád a pak se to dám někdy do banky a budu na to vzpomínat, jak jsem natáčel. Tak jo, že já doufám, že se vám díl líbil, já cenu to teda nějak prodlužovat ten konec. Příští díl se teda už vrhneme do tamtý oblasti, jak se mi neuměl vysílat, protože tam už máme větší expy, ale uvidíme, jestli se tam třeba nevydám mimo kameru, protože to nemá cenu, abych vám kecal něco, co mě nebaví. A to je asi tak všechno. Říkám něco ze mě nebo to, co zase říkám, hele, prostě už jsem úplně mimo. Uvidíme se u dalších dílů a zatím se mějte, a se vám video líbilo, tak dejte like, nebo mě napište pěkný komentář, za to budu rád, ale uvidíme se u dalších dílů z té série nebo i z jiných. Takže jo, takže čau čau.